pácku to staví. Já ukážu jí ten svůj ptáček. A ona vydá. Ale teďka řídí kudrna, jo. Ojaj. Mrdo prvního slova. Kokpit. Z jakýho slova to pochází? Co je to kokpit? Zpívat, kdyby nás slyšeli. Já na kbel už nepojedu, já na kbel už nepojedu. Povíkák. Tvoje, to je horší, jak když je do Baníkovci do Ostravy. No mohli bys nějaký šáma Ale nejdá. Tam hovno vidím. Co se děje? Kam jdeme? Ale Lenka má lepší. Nemám. Lenka, dělej, ježiš, to je. Já nemám na babky místo. Já ti dám. Ten velký čudlík. Nezabíraj moc místo. Ti prasvě čučka, vole. Neprasta ve svách, tak protože řekl. Počkej. Počkej, já pokoju. Jsi s foťákem ani? Babka ne? Ale babka ne. To všechno je jeden. To je schopná nás nadspat zpátky na pole. Jo, no, vole, přesně. A pojďte nám kluci tady trošičku bolo. No jasný, Vidíte, že jsem vlastně něco velmi nebezpečného rychle pryč.